Moje jméno je Michal Zbusio, jsem ředitelem Mezinárodního strojírenského veletrhu. Na tomto veletrhu se podílím již přes 10 let. Předtím jsem působil v pozici manažera především pro obor obrábění a po těch 10 letech jsem přijal tu výzvu, že se stanu ředitelem celého veletrhu. Aktuálně jsme se zaměřili na problematiku digitalizace, která v oboru rezonuje ve velkém stylu. Přišli jsme na ní z automatizace, která se na veletrhu objevovala v posledních 20 letech a nyní jsme to posunuli do další vlny. A to je digitální továrna. Máme k tomu připravený speciální projekt, který návštěvníci můžou vidět v hale A1. Je to opravdu unikátní projekt, na kterém vlastně návštěvník může vidět konkrétní příklady toho, jak se klasické výrobní systémy dají spojit s IT systémy a vytvořit ucelenou verzi digitální továrny, tak jak ji vidíme, že by měla fungovat v budoucnosti. S tématem digitální továrny jsme začali letos na jaře. Bylo to trošku hektické, ale věřím, že ten výsledek stojí za to a budeme na základě té skutečnosti, která je letos, vlastně čerpat do budoucna další náměty a dále toto téma rozvíjet, protože vidíme v tomto opravdu budoucnost. Samozřejmě, někomu se může zdát, že skončí veletrh a my si dáme volno zhruba na půl roku a poté se začneme věnovat, ale opravdu už během tohoto veletrhu sbíráme náměty na další roky. A současně třeba i v rámci nějakého zahraničního partnerství už teď řešíme partnerské země na 3-4 roky dopředu. V minulém roce se do něho zapojilo přes 16 000 účastníků. Je určen jak pro vystavovatele, tak pro návštěvníky a v podstatě nabízí výhody pro ty, kteří chtějí čas trávit v Brně. Můžete si koupit zvýhodněnou jízdenku na městskou hromadnou dopravu, ale velký bonus je podle mého názoru možnost ochutnat něco z brněnské gastronomie. Je vlastně v tomto projektu zapojeno více než 40 partnerů a projekt rozvíjíme, věříme, že v dalších letech bude ještě lepší s větší nabídkou služeb. Veletrh je v podstatě marketing naživo, je to o setkávání lidí. Samozřejmě stroj si můžete podívat se na něj na internetu, ale přece jenom fyzicky je to vždycky jiné a je to také o tom, že pořád, teda i když máme tu digitalizaci, automatizaci, tak pořád mezi sebou obchodují lidé. A opravdu jde o to navázat ten osobní kontakt a ten si myslím, že zásadním způsobem prodává. My se snažíme firmy maximálně podpořit různými formami. Jedna, která mě teď aktuálně napadá, je, že máme seminář, jak se lépe připravit na veletrh, který probíhá s dostatečným předstihem, kde vlastně je představeno firmám všechny možné nástroje, které mohou využít, protože ne všechny firmy využívají potenciál veletrhu naplno. Je to opravdu o tom začít se na to připravovat dopředu, vědět, jaké mám na něj požadavky, jestli moje expozice bude více otevřená pro veřejnost nebo spíše vyloženě pro odborníky, že tam nechci pouštět moc veřejnost. To jsou všechno otázky, které by si každá firma měla zodpovědět předtím, než ten veletrh začne připravovat, než tu expozici. A poté samozřejmě, čím více blíží veletrh, tak je potřeba ty jednotlivé zákazníky oslovovat a zvát na veletrh, že zde zažijí nějaký zážitek, nějakou pozitivní emoci. A my k tomu máme různé podpůrné kroky, firemní pozvánky, máme nově spuštěný e-katalog, který v podstatě není jenom seznamem vystavovatelů, ale je tam možnost i prezentovat svoje výrobky, svoje produkty, svoje zajímavosti a my o nich moc rádi napíšeme. Návštěvnost je prakticky stejná, nevím, jak to děláme, ale přijdeme si jako úplně geniální plánovači, protože ty čísla návštěvnosti se v podstatě opakují několik posledních let. Dojmy vystavovatelů jsou zatím také pozitivní, takže věříme, že opět na konci řekneme, že to byl úspěšný ročník a budeme se těšit na ten příští.